Ještě jednou krásné poledne, dámy a pánové. Děkuji všem za připojení k této skupině. Myslím, že už můžeme tedy pomalu začít. Po případě další hosté se nám budou teda ještě asi dopojovat. Ale myslím, že jsme dali pár minut navíc, takže oficiálně začneme. Vlastně kybernetická bezpečnost, podvodné maily, informatická bezpečnost. To všechno jsou témata, které, s kterými se každý den potýkáme a které stále více rezonují. A každý z nás vlastní několik elektronických zařízení, telefony, mobily, tablety, počítače a používáme je ve svém soukromém i pracovním životě celkem bez kontroly a bez uvážení možných rizik. Díky tomu za sebou necháváme nebezpečnou elektronickou stopu, kdy sdílíme účty, identity i přístupy. Tím necháme pro útočníky otevřená vrátka, aby se dostali k našim soukromým informacím a údajům. Ale jak k tomu předcházet? Základem je vždy nějaké silné, kreativní a nepředvídatelné heslo. Ale kdo si je má všechny pamatovat? Kdo má znát všechny ty varianty na všechny přihlášení, které denně využíváme a používáme? A je bezpečné mít jedno heslo na vše? Například na soukromí i pracovní účty? A co vlastně riskujeme tím, když využíváme jednoduché číselné řady, data narození a nebo podobná jednoduchá intuitivní hesla? Na tyto odpovědi vám odpoví, nebo aspoň se pokusí odpovědět můj kolega Ondřej Hink. Ale předtím, než mu předám slovo, tak bych rád ještě upozornil, že kdykoliv během našeho vystoupení můžete psát do chatu dotazy a na konci relace vám na ně velmi rádi odpovíme. Takže nyní bych rád předal slovo kolegovi a prostor je jeho. Děkuji. Dobrý den přeji a děkuji za předání slova. Pokusíme se naplnit očekávání ohledně bezpečnostních doporučení, která z naší prezentací dnes také přinášíme. Je možná otázkou hned na začátek, zda bezpečnost v rámci například vzdělávacích programů lze brát jako samostatný obor. Je to určitě na místě. Z hlediska uplynulých let, které jsme zažili, hlavně teda v období pandemie COVID-19, se online prostor velice rozšířil, jak o jaksi vzdělanější uživatele, tak i o ty méně vzdělanější. Spousta firem přicházelo do online prostředí s tím, že si neuvědomovali a vlastně v rámci rychlosti neměli ani možnost k zajištění veškerých bezpečnostních opatření, která by standardně byla vyžadována. Tento překotný a častokrát tedy, jak jsem řekl, nedořešený přechod do online prostředí sebou přinášel jistá rizika. Zvláště v těch větších firmách se můžeme bavit o potenciálním ohrožení počítačové sítě, například nebezpečného malwareu, což je obecně jakýkoliv nebezpečný kód, ale právě pro třeba firmní nebo sítě obecně institucí je největší hrozbou, určitě znáte pojmy jako trojský kůň, což je obecně vir, jednoduchý kód, který je infikován jednotlivý počítač, ale v případě červů ten je mnohem pro firmy a instituce mnohem náročnější, protože má možnost replikace a pro jaksi komplexnější sítě, i případně interní v rámci firm, je o to nebezpečnější. Jsou to ale základní viry, které nějakým způsobem zde máme mnoho let. Samozřejmě ty neustále kreativnější způsoby napadení a nejen našich jaksi stolních počítačů, ale samozřejmě i jednotlivých zařízení, protože spousta z vás určitě má zkušenost s pracovními aplikacemi, které například obsluhujete přímo ve svých smartphonech, tak v této době je o to důležitější, abychom kladli větší důraz na aspoň základní digitální gramotnost a v době, kdy soustředění se musíme řešit v průběhu dne větší desítky, stovky pojmů, které nějakým způsobem nás ovlivňují. O to více musíme tedy se snažit dávat alespoň pozor tedy na to, co vlastně do toho svého interního online prostoru pouštíme a naopak i jakým způsobem my zanecháváme svou digitální stopu.
I z těchto důvodů vznikl vzdělávací program pro online bezpečnost, který vlastně to online prostředí pro uživatele komplexně pojednává o tvorbě bezpečných hesel a hlavně silných hesel, která není jednoduché prolomit jednotlivých bezpečnostních úkonů. Zároveň také pojednává o rozdílech mezi osobní a pracovní identitou. To je poměrně zanedbaná část bezpečnosti v online prostoru, ale přesto velice důležitá, na kterou spoustu běžných uživatelů nedává tolik důraz, jak by si určitě zasloužila tato oblast. Také samozřejmě používání antivirových programů a zálohování dat, tak aby v případě užití například ransomwareu, což jsou vlastně typ virů, který zablokovávají jednotlivé přístupy, jednotlivá data a pod pohruškou zaplacení nějakých vyšších částek, jsou teprve ochotní je odblokovat. Zajisté známe, například během covidové pandemie se toto stalo i jednomu ze státních zařízení zdravotnických nemocnici v Benešově, takže máme i konkrétní příklady, kdy to opravdu zásadně ovlivňuje provoz některých institucí. Proto je důležité vědět, jak s ním pracovat. Například i teda znát s tímto způsobem i metodiku, jakým způsobem se pohybovat v prostředí internetu, jak používat jednotlivé cloudové technologie a jak je samozřejmě i zabezpečit. A pokud už se tedy něco stane konkrétního, mít teda povědomí o tom, jakým způsobem pracovat s potenciální hrozbou. Tento komplexní balíček, vlastně ten vzdělávací program obsahuje a věřím, že každý, kdo jim projde, bude plně vzdělán tak, aby mohl působit v rámci bezpečného procházení online prostředí. Že tato hrozba je skutečná, dokazují i tato data. Vlastně krádeže nějakých osobních i firmních identit, což je poměrně běžné, zažilo už více jak 68% uživatelů. Pokud se dostaneme zase do toho firmního prostředí, tak zde je to necelá polovina firm, která právě zaznamenala výpadek provozu ve spojitosti se ztrátou dat. A vzhledem k tomu, že ty útoky se samozřejmě lépe cílí, když si vezmete klasický phishing, což je vlastně útok skrze například e-maily, pokud se vám například banka nebo pošta, dobírková služba ozvou s doplněním nebo přihlášením, odkud se snaží vlastně získat údaje. Pokud si vezmeme, jak tyto e-maily, tyto zprávy vypadaly ještě před pár lety, tak to zdokonalení opravdu je naprosto evidentní a ve chvíli, kdy naše pozornost je rozpilovaná a my tomu věnujeme opravdu řádově jednotky sekund, tak nemusíme opravdu na první pohled poznat, že se jedná o nějakou chybu. Pokud se teda pohybujeme v té instituci, tam to samozřejmě může být složitější o to, že máte, pokud bych to přirovnal k pevnému řetězu, kde stačí jeden jediný článek, který bude slabší a ve chvíli se roztrhne, tak celý smysl teda toho řetězu vlastně padá. A není proto překvapení, že dobře skrytý hackerský útok, což v dnešní době už většina skutečně je, může být v průměru odhalen až za 214 dní v rámci nějakých větších struktur. Co se týče používání toho základního vlastně zabezpečení svých dat, tak používáme přirozeně nějakou formu hesel. Zde můžeme vidět přibližený čas, jaký trvá vlastně odhalit jednotlivé hesla, byť nejsou třeba o 4 písmenek nebo je to celé slovo. Můžeme vidět ale, že 7-místné heslo je odhalené za 29 milisekund, to je skutečně mrknutí oka. A jak vidíme, tak s dalšími přibývajícími písmeny, s dalšími vlastně daty, které teda musí ty jednotlivé softwary procházet, tak se zvyšuje ten potenciál toho prolomení hesla. Proto je důležité budovat opravdu ty hesla kvalitně a vzhledem k tomu, že žádné není neprolomitelné, to je důležité si říci, také je obnovovat v nějakém rozumném časovém horizontu. Pokud budete chtít vyzkoušet si svou kreativitu, doporučuji teda na heslech, teda, které samozřejmě aktuálně nepoužíváte, můžete si naskenovat tento QR kód, například přes Google Lens, pokud používáte Android, a podívat se, za jak dlouho může být takové
obecné heslo, které by vás třeba teď z fleku napadlo, za jak dlouho by mohlo být prozrazeno, respektive za jak dlouho by mohlo být odhaleno. Pokud budete mít možnost na webové stránce, můžete si i zahýbat s takovým zobáčkem, který je tam na pravé stránce a uvidíte vlastně, jak rychlá ta prolomitelnost byla třeba v uplynulých letech, že například v roce 2005 by ta prolomitelnost trvala násobně déle a to jenom dokazuje tu rychlost, jakým se postupuje i na této černé straně, na té zločinné, pokud to tak mohu říci. A jakým způsobem vlastně může vypadat takový phishing, taková krádež identity nebo vůbec nabourávání se do vašich jednotlivých účtů? Můžu vám začít chodit e-maily podobného ražení o snaze se dostat do vašeho účtu čistě skrze e-mail, který vy jste někam poskytli, se kterým jste se standardně přihlašovali a z toho daného serveru tedy nějakým způsobem unikl. Tak to může tedy vypadat jednotlivé indicie toho, že něco není v pořádku s vašimi daty, jak například pro sociální sítě, kam teda logicky se snaží dostat útočníci nejdříve a také nejlépe, proto je důležité například dvojnásobné tedy zabezpečení dvoufázové, anebo případně na účet Microsoftu. A stejně tak, jak bývá, tak vydírání už funguje velice kreativní formou. Tady můžete vidět jednu z posledních variant e-mailů, které častokrát chodí a které vlastně pracují s nějakým vaším uniklým heslem, který jste vy používali někde na jiných serverech. A zde je vám předhazováno, jakože to je vaše oficiální přihlašovací heslo do e-mailu. Což častokrát tak bývá, protože my opravdu používáme jedno heslo pro mnoho účtů a opravdu se může stát, že se daný tedy hacker opravdu trefí, tak nějakým způsobem může i teda vypadat ten formát, jak vám bude jednotlivě zrušované ty informace do vašich e-mailových schránek a jak může tedy i dneska vypadat takové základní indicie o tom, že došlo k nějaké ztrátě dat, ačkoliv vy třeba nemusíte pro počátku tušit, odkud takzvaně vítr vane. A to je ode mě takto ve zkratce všecko. Zde máte ještě webové adresy, které určitě doporučujeme navštívit, co se týče nejen bezpečnosti v online prostředí, ale i dalších tematických webinářů vzdělávacích programů. Já doufám, že vám přinesl nějaké zajímavé informace tato prezentace a že budete třeba uvažovat o vzdělávání a zvýšení svých digitálních kompetencí i ve vztahu teda k bezpečnosti v online prostředí. A pokud máte jakékoliv dotazy, nyní je na ně prostor. Tak, já děkuji za velmi zajímavou prezentaci. Myslím, že všichni bychom se nad tímto měli zamyslet. Když jsem o tom přemýšlel já, tak jsem si uvědomil, že dříve, ale i v současné době používám třeba jedno heslo na více účtů. Je to nebezpečné, snažím se to postupně měnit, ale historicky člověk zjišťuje, že ty účty stále jsou třeba s opakujícím se heslem. Žádný dotaz zde zatím nevidím, ale protože máme čas, tak mi vlastně napadá jedna věc. Jedna z forem, jak vlastně chránit a spravovat hesla, jsou takzvané trezory. Kam si ty hesla nahrajeme, uložíme. Máte s tím, Ondřej, nějakou zkušenost? Vysvětlil byste nám, jak to funguje, jaké jsou jejich výhody? Zkušenosti mám, protože se pohybuju primárně v online prostředí i pracovně, tak prakticky dneska každá větší instituce nebo firma už toto svým zaměstnancům poskytuje. Já v tomto konkrétním případě můžu i některé doporučit, pokud by to někoho zajímalo, ale principem je vlastně toho, že vy vaše hesla nemusíte psát na papírky, nemusíte si je schovávat. Můžete je uložit vlastně do interního úložiště ve vašem počítači. Je to ale cloudové prostředí opět, do kterého se můžete přihlásit například i ze svých smartphonů. A vlastně to jediné, co byste tam měli tedy zachovat, je to hlavní přístupové heslo. Jedná se
ale o velice bezpečnou formu, opravdu na tom nejvyšší úrovni zabezpečení, takže pokud byste se báli, že by vám mělo uniknout jich mnohem více, tak opravdu není potřeba. Je to přibližně stejná úroveň zabezpečení, asi jako nabízejí ty lepší antivirové programy. Zároveň zde máte například rozšířené různé aktivity, kde teď vidím, že máme se taky... Jo, ano. Takže právě zde to za vás projde a vy budete teda vědět, zda si své heslo aktualizovat nebo ne. Takže určitě můžu doporučit, je to bezpečná forma, jak nakládat se svými hesly. Máme teda ještě asi 2 minutky do konce. Mohl byste mi nějaké aplikace nebo nástroje tak jako doporučit, které by bylo dobré využít, které máte jako dobrou zkušenost? Já mám zkušenost konkrétně se 2. Jeden se jmenuje klasicky anglicky, když se napíšete 1Password, což je vlastně interní teda úložiště těch hesel. Máte, je zde řazeny podle toho například v jakém formátu, v jakém kanálu s nimi fungujete, jakým způsobem, kdy jste si je přidali, takže je to i takové poměrně přehledné. A za mě velice dobře fungující je například i Sticky Password, kde právě jsou i tyhle ty pokročilé funkce prohledávání dark webu, případně návrhy automatické na to, jaké heslo by mělo vzniknout. Takže opravdu takové to nejméně prolomitelné. Víš, ani vy sami, pokud máte ten daný trezor instalovaný, jak ve svém počítači, tak případně mobilním zařízení, nemusíte nadále řešit, zda přijde být kreativní, tak či onak. Ten trezor je samotný schopný vám nabídnout heslo, které je opravdu neprolomitelné a zároveň okamžitě si ho i zde uložit. A je to asi teda opravdu jedna z nejbezpečnějších možností, jak dneska ty přístupy člověk může řešit. Skvělé, děkuji za doporučení. Já myslím, že to stojí určitě za úvahu, nějaký trezor si nainstalovat a nechat si zprovat hesla. Vzhledem k tomu, že už vlastně pomalu končíme a budete se vracet zpátky do hlavní místnosti na další část našeho programu. Tak věřím, že jsme vám předali zajímavé informace, že jsme vám dali i nějaká témata k zamyšlení a velmi děkuji za účast v této skupině a kdyby vás zajímalo další vzdělávací programy, tento i další, tak určitě budou v budoucnu dostupný na Moodle NPI. Ještě jednou děkuji Ondřeji za prezentaci a děkuji všem účastníkům za to, že jste k nám připojili. Přeji všem hezký den. Děkuji za pozornost a přeju všem krásný zbytek dne.